Moje jméno je Milan Jeníček, jsem z Centra pro podporu Open Science, které bylo zřízeno v lednu 2020 pod Ústřední knihovnou Univerzity Karlovy v rámci projektu. Zabýváme se tam otevřeným přístupem k výstupům vědecké činnosti, zejména Open Access, což znamená jako publikování, a potom začínáme taky řešit Research Data. Research Data se zabýváme v tomto centru 2. Já a moje kolegyně Dagmar Hanzlíková, která bude přednášet většinu času, takže ji si ještě užijete dostatečně. Naším cílem na Ústřední knihovně je podporovat práci s vědeckými daty na Univerzitě Karlově v souladu s novým trendem Open Science. Takže termíny, s kterými pracujeme, jsou data management plán, datové repozitáře, fair data a open data. Všechny ty termíny nestihneme dneska probrat, ale kdyby jste něco k tomu někdy měli, tak se neváhejte na nás obrátit nebo se podívejte na web našeho centra, který už je v provozu a je docela naplněný nějakými dalšími informacemi. Teď vlastně tato přednáška probíhá v rámci Open Access Weeku, což je týden otevřeného přístupu, a je to týden, kdy se konají akce všude ve světě týkající se, dřív to bylo vyloženě publikování, nebo do větší míry to bylo o publikování v Open Access. Teď se to trošičku rozšiřuje, protože ten otevřený přístup samozřejmě se rozšiřuje o další témata jako data a ještě šířejí o celý spektrum Open Science. Kdyby vás zajímaly nějaké další přednášky, tak dneska je ideální start, protože je pondělí, je první den toho týdne, můžete se podívat na stránky českého Open Access Weeku na adrese, která je napsaná v prezentaci, nebo se můžete podívat na i mezinárodní přednášky. Může tam být něco, co vás zaujme, kde se bude probírat něco do nějakých větších podrobností ještě někde v nějaké zemi, kde jsou ohledně otevřeného přístupu, dejme tomu k datům, dál než my, protože my do značné míry začínáme. A po tomhle krátkém představení bych rád předal svoji kolegyni Dagmar Hanzlíkové, která vás seznámí s tím, jak by se mělo podle Open Science pracovat s vědeckými daty. Tak, dobrý den, já vás všichni vítám. Já jsem tady Dagmar Hanzlíková a dneska vás provedu tady tou prezentací o správě výzkumných dat a data management plánech. Jenom povinný disclaimer, abyste věděli, že nás neplatí Soros, ale platí nás Evropská unie, Ministerstvo školství a Univerzita Karlova. A teď tady k Open Science. Jak už naznačil kolega Janíček, Open Access Week primárně začínal otevřenýma publikacema, monografiema, Open Access a podobně, ale v poslední době už vlastně se rozšiřuje ten záběr k těm Open věcem taky na Open Science v širším pohledu, kdy otevřená věda klade důraz na transparentnost a replikovatelnost výzkumu, čímž roste mimo jiné taky význam sdílení výzkumných dat a na to navázaný jejich důsledný popis a organizace, což je teda téma, kterému se budeme věnovat v průběhu tohoto webináře. Mezi oblasti zájmu otevřené vědy, tak kromě tedy otevřeného přístupu k publikacím, patří taky otevřený data, dále replikovatelný výzkum, hodnocení vědy, nástroje pro otevřenou vědu a tak dále. A nás teda konkrétně z tohoto pohledu zajímají ta otevřená data. Abychom mohli totiž data otevřít a sdílet, tak musí být data dobře zorganizovaná, dobře popsaná.
A ono teda, pokud data sdílet nechcete, tak byste se o ně stejně měli dobře starat. A říká se tomu takzvaně sdílet se svým budoucím já. Tedy vrátíte se k nějakému projektu po nějakém čase, budete revidovat článek, nebo někdo po vás bude chtít publikovat podkladový data k vašemu publikovanému článku, tak i vy sami byste měli být schopní se v těch datech vyznat třeba po 5 letech. Co se tedy rozumí výzkumnými daty? Pod výzkumnými daty se skrývá, nebo mluví se o nich jako o všech informacích, které byly vytvořeny za účelem zjištění či reprodukování vašich výsledků výzkumu. Výzkumný data se týkají jenom přírodních věd, což bylo takový stereotypní, že se o tom mluvilo spíš v kontextu těchhletěch, řekněme, exaktních věd, ale čím dál častěji se s nimi setkáváme i v jiných výzkumných oblastech, humanitních studiích, sociálních vědách a podobně. Protože výzkumná data mohou mít různou podobu, můžou tedy být digitální i nedigitální, takže kromě takových těch typických tabulek a dokumentů, kde si představíme nějakou obrovskou, řekněme, Excelovou tabulku s nějakými naměřenými hodnotami a podobně, tak se může jednat i o audio a video nahrávky, nějaké obrázky, fotky, dotazníky, přepisy rozhovorů nebo laboratorní deníky, terénní poznámky, v současné době i třeba software nebo skript, který jste použili pro analýzu těch dat, nebo vzorky a exempláře, pokud nějaký biolog chytí nějaký nový exemplář nepopsaného druhu motýla, tak ten motýl, to jsou vlastně taky data. A podle typu dat, který sbíráte, tak se s nimi taky různě nakládá. Pod správou výzkumných dat si tedy většinou představíme to organizování, skladování a dlouhodobé uchovávání dat, který jsme získali během výzkumního projektu. Research data management, taky jak se mu říká, tak může být náročný, časově náročný, ale i třeba, kdo není zvyklý se tomu věnovat, tak i vlastně se naučit, jak ty data správně popisovat a podobně, ale přináší spoustu výhod, a to nejenom vám, ale taky v širší komunitě vědecký. A plus teda je to taky, začíná to patřit k základům dobré vědecké praxe. Příklady výhod, proč je dobrý data spravovat, může být například předvídání možných problémů, které se mohou během výzkumu vyskytnout. Můžete jim lépe předcházet, takže například můžete zažádat o prostředky na správu dat v rámci grantové žádosti. Když jsou data dobře spravovaná, dobře organizovaná, tak vám to usnadňuje psaní a revize článků, protože uděláte nějaký výzkum, uděláte nějakou analýzu. A pak, když se po nějakém čase vrátíte nebo začnete psát ten článek jako takovej, tak potřebujete se v těch datech vyznat. Takže pak, když tam máte takový ty soubory final, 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 tak se v tom velmi těžko orientuje. Nebo typicky revize článků. Recenzní řízení víme, že může trvat třeba rok. A pak recenzent číslo 2 vám řekne, že chce nějakou novou analýzu. A prosím, jenom si vypnete mikrofon. A vy se musíte tady v těch datech vyznat a musíte tu novou analýzu províst a musíte vědět, s čím pracujete a co tam máte. Taky může být lepší zabezpečení těch dat, nižší riziko jejich ztráty, protože pokud víte, kde co máte, kdo má co na starosti, tak se sníží riziko, že to někde někam ztratíte, omylem smažete a podobně. Další výhodou může být kontinuita dlouhodobých projektů, protože obzvlášť pokud třeba pracujete v nějakém týmu nebo takhle, tak víte, že se střídají doktorandi, někdo přijde, někdo odejde, nebo je zapojeno více vědeckých pracovníků. Pokud ty data dobře spravujete, máte domluvený, kde co bude, jak se co bude jmenovat, tak pak nenarazíte, nebo je menší pravděpodobnost, že narazíte na ten problém, že doktorand odejde a data vezme sebou, nebo je po sobě nechá, ale nechá je v takovém stavu, že se v nich nikdo jiný nevyzná než ten doktorant. Takže tohle to je způsob, jak těmhle těm věcem předcházet a snížit pravděpodobnost, že se něco takového stane.
Další věcí je, že kvalitně spravovaný data jsou taky ukázkou integrity výzkumu, což může vést ke zlepšení vaší reputace čestného a pečlivého vědce, což pak následně může vést i k vyšší citovanosti. A navíc pokud se třeba stane, že někdo vaše výsledky napadne, řekne, že jste si to vycucali z prstu, tak můžete se o svý data opřít, můžete ukázat, podívejte, tohle to jsou věci, které jsme naměřili nebo které jsme zjistili a tady to je analýza, kterou jsme provedli a tohle to nám vyšlo. A i pokud se ukáže, že třeba došlo k nějaké chybě, tak můžete doložit, že to byla, řekněme, chyba z nedbalosti a ne z nějakého úmyslu a podobně. No a v neposlední řadě taky může přispívat správa výzkumných dat a následně tedy jejich otevření a poskytnutí dat k dispozici k pokroku v celosvětovém výzkumu, protože o vaše data se můžou opřít i jiní. Krásnou ukázkou je třeba teďka situace kolem koronaviru, kdy vědci napříč kontinenty sdílí svá data a všichni pracují vlastně na stejných datech a umožní to vlastně rychlejší výzkum toho, co se děje a jak se s tím potýkat. Správa výzkumných dat se týká celého životního výzkumných dat, to znamená od vytváření těch dat přes jejich zpracovávání, analýzu až k uchovávání a potenciálnímu sdílení a znovu využívání. Takže není to něco, co si na začátku odškrtnete, že to máte a tím to končí. Je třeba se tomu věnovat v průběhu celého výzkumu. O datech je třeba začít přemýšlet ideálně ještě před začátkem samotného výzkumného projektu nebo na jeho úplném začátku. Potřebujete se zamyslet například nad tím, jaký data budete ke svému výzkumu potřebovat, jak je získáte, kde je budete skladovat v průběhu výzkumu a po jeho skončení, kdo se o ně bude starat a tak dále. No a právě s tímto plánováním a následnou správou těch výzkumných dat vám může pomoci takzvaný data management plán, nebo v češtině se můžete setkat také s výrazem plán správy dat, nebo zkrátkou DMP. Data management plán je dokument, který specifikuje, jaká data a jakým způsobem budou během výzkumu vytvářena a obsahuje informace o jejich dostupnosti a využití. Můžete se jej představit v podstatě jako šablonu, která vám klade nějaké návodné otázky, nad kterými byste se měli zamyslet a tím, že na ty otázky odpovíte, ideálně tedy třeba nějak písemně právě do toho data management plánu, tak vlastně si tím budete vytvářet podklady pro to, abyste se v těch datech vyznali po nějaké době, kdy se k ním vrátíte. Data management plán je živý dokument, který by měl být průběžně aktualizován tak, aby reflektoval, co se s těmi daty reálně ve skutečnosti dělo. Takže není to tak, že si na začátku něco naplánujete a musíte se toho držet stůj co stůj, co třeba občas bývá problémem grantových žádostí, že ještě než se pustíte do projektu, tak si něco naplánujete a zjistíte, že to tak dělat nejde, nebo že se vyskytly nějaké komplikace a pak už máte problémy to nějak měnit. Data management plán takový není nebo neměl by být. Má to být právě živý dokument tak, abyste vždycky věděli, co se s tím reálně dělo. Takže když si naplánujete, že data budete ukládat tam a tam, pak zjistíte, že tam nemáte dostatek místa nebo jste našli lepší úložiště, uložíte data do lepšího úložiště a aktualizujete ten data management plán a napíšete si, data nejsou tam, ale jsou tam. Data management plán může vypadat různě, ale typicky se věnuje těmto oblastem. Jsou tam jednak administrativní data, pak informace ke sběru dat, dokumentace a metadata, etické a právní otázky, skladování a zálohování, dlouhodobá ochrana, sdílení a zodpovědnost a zdroje. Na ty jednotlivé části se podíváme za chvilinku trošku podrobněji. A nejdřív ještě, proč teda byste vůbec měli vytvářet data management plán, k čemu je to dobrý. Tak jednak, jak už jsme zmiňovali, i u té zprávy výzkumných dat pomáhá předvídat potenciální problémy. Zkontrolujete si, že víte, že máte veškeré vybavení, finance, podporu, jakou potřebujete. Zajištění, že pokud využíváte například data třetích stran, takže skutečně můžete použít, když si zkontrolujete licenční podmínky a podobně.
Sníží se riziko duplicitní práce, ztráty dat a narušení bezpečnosti, protože zase v tom plánu budete mít napsaný, kde jsou jaký data uložený, kdo se o ně stará a budete vědět, kde co je, menší riziko, že si něco smažete omylem nebo že se někde něco ztratí nebo že se vám do těch dat vloupá někdo, kdo se tam vloupat nemá a podobně. Zajištění, že data jsou přesná, úplná a spolehlivá, protože zase víte, kde je co uložený, jak se který soubor jmenuje a co obsahuje. Je to jednodušší jak pro vás, tak v případě, že ty data sdílíte, tak i ostatní se v těch datech vyznají. Zajištění kontinuity a konzistence dlouhodobých projektů, to, o tom už jsme si povídali. Výzkumníci přicházejí, odcházejí. Už se stalo, jako slyšeli jsme taky historky, že kolegyně z Mexika odešla z projektu, data po sobě sice nechala, ale byly popsaný ve španělštině a kolegové pak museli kontaktovat jako s odešlou kolegyní a prosit jí, aby, jestli by jim jako aspoň nepřeložila názvy, aby věděli, kde co je, kde mají co hledat. A zase pokud třeba na výzkumu pracuje víc lidí, tak je důležitý, a protože když třeba sbíráte nějaký data, tak každý si pod různými pojmy představí různé věci. Takže když třeba sbíráte informace o tom, jestli lidi kouří a sbírají vám to tři doktorandi, tak jeden má v odpovědích ano, ne, druhý tam bude mít dva, čtyři, ale teď vy nevíte, jestli jsou to jako dvě cigarety za den, dvě krabičky za den, dvě krabičky za měsíc. Takže zase pokud si na začátku řeknete, budeme sbírat informace o kouření a chceme vědět počet cigaret, který vykouří člověk za den. A pak budete vědět, že ty čísla, které v těch kolonkách máte, znamenají u všech doktorantů to samé. Dále vám data management plán ušetří čas a energii právě při znovu vyhledávání dat, jejich obnově. Právě když se třeba vrátíte k revizi článku, potřebujete zjistit, kde co máte, rychleji se v těch datech zorientujete. Data management plán vám může potom také pomoci při sdílení těch dat, pokud se k tomu rozhodnete, nebo pokud po vás někdo data sdílet chce, což už se taky stává, například často se to objevuje v politikách časopisů a je na to taky tlak z Evropské unie, aby ke sdílení dat, jako aby se to stalo normou. Tak data management plán vám jednak teda pomůže se dopředu zamyslet nad tím, co budete pro to sdílení potřebovat. Například pokud sbíráte informace o lidských účastnicích, pak potřebujete jejich informovaný souhlas s tím, že data můžete sdílet a zpracovávat. Můžete si zajistit, pokud pracujete s daty třetích stran, že máte svolení zase je třeba sdílet, jo, pod jakou licencí jsou a podobně. A taky budete mít už předpřipravenou dokumentaci těch dat, kterou byste pak s těmi daty měli sdílet, zase aby ostatní věděli, co je to za data, v jakém kontextu vznikly, jakým způsobem a tak podobně. Dokonce i samotný data management plán můžete použít jako takovou dokumentaci a sdílet ho společně s těmi daty, tak aby právě ostatní věděli, co je to zač. No a posledním důvodem, pokud vás tohleto zatím ještě nepřesvědčilo, tak dalším důvodem je také to, že data management plán budete muset vytvářet. Například kvůli splnění podmínek poskytovatelů financí. V současné době to vyžaduje například Horizont 2020. Objevuje se to v evropských grantech a momentálně byla schválena, nebo loni byla schválena evropská směrnice o otevřených datech, a v současnosti se chystají implementace do českého práva. Cílem této směrnice je teda ultimátně otevřít data, sdílet data, ale v té současné podobě, v jaký to momentálně se řeší ta implementace, tak je, že by poskytovatelé financí měli zajistit, že data jsou dobře spravovaný. Což způsob, jakým se tohleto ze strany poskytovatele financí udělá, je, že řekne, že musíte vytvářet plán správy dat, abyste dokázali, že ty data jsou dobře spravovaný, že víte, kde co je a jak je co pojmenovaný, jak co vypadá, jak se co sbíralo a tak dále. Ještě není úplně jistý, v jaký formě ta směrnice přijde,
a nebo ta implementace této směrnice. Nicméně je velmi pravděpodobný, že se data management plány začnou objevovat i v podmínkách českých poskytovatelů financí. Takže je dobrý být připraven na to, co vás pravděpodobně čeká a nemine. Teď tedy k těm jednotlivým sekcím toho data management plánu, co se v nich objevuje, tak nejprve tady máme nějaký administrativní údaje, kde většinou uvádíte tedy nějaký základní informace, které poskytnou kontext k danému data management plánu. Tady budou tam nějaký základní informace o výzkumu, k čemu, jo, takže například název projektu, jméno hlavního řešitele, kontaktní údaje, případně pokud používáte třeba ORCID nebo nějaký další persistentní identifikátory, tak je můžete uvést. Informace o poskytovateli financí, pokud máte například, pokud je ten výzkum financovaný z nějakého grantu, tak je můžete uvést. Dále by se tam měl objevit krátký popis toho výzkumu, ke kterému se data vztahují, takže nějaký abstrakt, zase aby ostatní potenciální uživatelé vašich dat věděli, co byl účel sběru toho dat, těch vašich dat. No a v neposlední řadě tedy tam můžete přidat informace o nějakých nařízeních nebo opatřeních, které upravují uchovávání, případně sdílení dat na vaší instituci. Univerzita Karlova zatím vyloženě požadavky v tomto směru nemá, ale mohou vám vyplynout například požadavky z podmínek poskytovatelů financí, například tedy ten Horizont 2020, který vám ukládá povinnost odevzdat data management plán během prvních 6 měsíců a na konci projektu data zveřejnit, tak se pokud si to napíšete do toho data management plánu, snížíte pravděpodobnost, že na to zapomenete a budete vědět, co se od vás čeká, co musíte udělat a jak s těmi daty, případně s tím plánem nakládat. Další sekce, ta řekněme asi nejdůležitější, se věnuje sběru dat a tady tedy definujete, jaká data budou vytvářena a jakým způsobem. Řešíte tedy například, jaký typ a objem budete sbírat. Protože pokud například tušíte, že budete sbírat velké množství dat, například budete mít nějaký velký obrázky nebo něco takového, tak musíte řešit, kam je budete ukládat a podobně. Takže je dobrý se nad tím zamyslet už takhle na začátku. Můžete taky přemýšlet o tom, jestli existují data, která lze znovu využít, abyste nemuseli sbírat to, co už někdo jiný nazbíral, řekněme, za vás. Pak tedy, jakým způsobem budete ta data sbírat, jestli budete to měřit na nějakém přístroji, nebo budete mít nějaký dotazníky, nebo budete mít nějaké laboratorní poznámky podle toho, co kde děláte. Zase to se bude týkat primárně toho typu výzkumu a typu dat, jaký sbíráte. Dále můžete popsat, jaké standardy nebo metodiky budete ke sběru dat využívat. Budete používat nějaký zavedený standardy, zavedenou terminologii v oboru, tak to usnadní ostatním vědcům se v těch datech vyznat, pokud je sdílíte a vlastně je to takhle pro všechny jednodušší. Standardy a nějaké metodiky, které jsou v oboru používané, můžete vyhledat například pomocí portálu FairSharing, odkaz budete mít na konci prezentace, který vlastně schraňuje jednak teda i seznam repozitářů datových, tak taky právě odkazy na různé standardy oborový, na který se můžete odkazovat. Další, co můžete tady v téhleté části popsat, tak jsou, jak budou soubory a složky organizovány a pojmenovány. Zase, abyste se vyhnuli tomu, že kolegyně odjede a zanechá soubory pojmenované ve španělštině, nebo že každý doktorant ukládá soubory do nějaký jiný složky a vy pak nevíte, co je poslední verze a jestli teda tady se něco aktualizovalo, jestli se to promítlo do té verze někde jinde a kdo co kde kam upravoval. Tímhle si výrazně usnadníte práci. S čím souvisí teda i to poslední, jak se bude řešit verzování. Takže ať už je to třeba někde, pokud máte nějaký skript nebo software nebo něco, tak můžete využít platformy k tomu určení, jako je třeba GitHub, a nebo pokud máte nějaké dokumenty, tak například formátem pojmenovávání, že si tomu napíšete, že to je verze 3, a nebo kdo to upravoval, kdo je autorem poslední změny a tak podobně. Další část data management plánu se věnuje dokumentace a metadatům.
A v této části se teda zabýváte nějakým informacemi, které jsou potřeba pro čtení a interpretaci dat v budoucnosti. Zase ať už je to tedy sdílení potenciálně s nějakou třetí stranou, s někým venku, tak i s tím budoucím já, tedy můžete si položit otázku, jaký informace budu potřebovat k interpretaci těchto dat, pokud se k ním vrátím třeba za 5 let. V podstatě se v této části jedná o to, jakým způsobem zpracujete informace z předchozího slajdu. Takže si určíte, teda, jaké informace jsou potřeba, takže například pokud pracujete s nějakými proměnými, tak můžete popsat ty proměny, jaký používáte. Zmiňovali jsme tady ten příklad toho kouření a cigaret, tak můžete mít nějakou tabulku, kde budete mít napsaný, že proměna kouření se zaznamenává v hodnotách, je to číslo a to číslo znamená počet cigaret vykouřených za jeden den. Domluvíte se v rámci týmu, anebo i sami pro sebe se tedy rozhodnete, jak tyto informace budou zachyceny a sdíleny, takže například, jestli to napíšete do nějaké tabulky, nebo můžete mít nějaký jako readme dokument, kde bude popis toho experimentu, kontext, ve kterém jste ta data sbírala, se nějaký popis těch proměnných například a cokoliv dalšího, co je potřeba k interpretaci těch dat. Může tam být například text licence, pokud svá data licencujete, tak aby ostatní věděli, co s nimi můžou a nemůžou dělat. Může být součástí dokumentace například, pokud máte nějaký skript k analýze těch dat nebo k nějaký statistice a podobně, tak můžete sdílet i ten skript. Je dobrý ho zase pečlivě popsat a komentovat, aby ostatní věděli, co ten skript dělá, v jaký fázi a nemuseli to luštit a jako náročně zkoumat, co který řádek skriptu dělá. Tak, další části data management plánu se řeší etické a právní otázky, což je zase široká škála a velmi záleží na tom, jaký typ výzkumu děláte. Takže je to důležité, pokud pracujete s lidskými subjekty. Ačkoliv v Čechách není úplně zavedená praxe, nějaká standardizovaná, jak v těchto případech postupovat, je to spíše oborově, že třeba na lékařských fakultách určitě budou mít dané postupy, jak, co mají dělat, pokud chtějí dělat nějaký výzkum na lidech, něco testovat třeba. V ostatních oborech to nebývá tak časté, ale už se to projevuje i třeba já nevím, v sociálních vědách, kdy řeší dotazníky a řeší se například ochrana osobních údajů a podobné věci. Takže nad čím je třeba se zamyslet v téhle části je, jestli máte souhlas pro uchovávání a sdílení dat účastníků výzkumu. Jak budete chránit osobní údaje účastníků výzkumu, pokud to bude třeba. Pokud se rozhodnete data sdílet, tak jak budou sdílena? Můžete je sdílet s kýmkoliv, nebo je třeba to sdílení nějak omezit? Právě ať už třeba z ochrany, důvodu ochrany osobních údajů, nebo kvůli licencím a podobně. Pokud pracujete s licencovanými daty, můžete je sdílet, pokud ne, nebo za jakých podmínek je můžete sdílet, za jakých podmínek je můžete využít. Dále si můžete rozhodnout také, jestli vy sami budete vaše data licencovat, pokud je budete sdílet, protože můžete, jako je dobré, když data sdílíte, tak ostatním ukázat, co s nimi mohou a nemohou dělat. To znamená, jestli můžou znovu použít, jestli můžou přesdílet, jestli můžou nějak modifikovat a tak dále. To všechno by v té licenci mělo být. Další části se věnujeme skladování a zálohování. Tato část se týká primárně živých dat, tedy těch dat, se kterými právě pracujete a měníte, aktualizujete a podobně. A je tedy důležitý zvážit například, kde budou data skladována, jak budou zálohována, včetně přístupu k těm datům a zajištění bezpečnosti. Takže zvažte, jak velký objem dat očekáváte. Podle toho uvažte, jestli máte dostatek místa k ukládání těch dat. Taky nezapomeňte, že se neřeší jenom ta data samotná, ale že pokud si budete dělat zálohy,
tak potřebujete mít někde prostor a potřebujete někam ukládat i ty zálohy těch dat. Takže se ujistěte, že máte dostatek místa na ukládání dat. Dále se rozmyslete, kdo bude zodpovědný za zálohování dat, jestli to jde například nějak automatizovat, nebo jestli to bude nějaký konkrétní člověk, který po každém experimentu provede nějakou zálohu, nebo bude zálohovat každý pondělí a středu, nebo něco takového. Takže zase si to rozmyslete ideálně dopředu. Také je třeba zvážit, jaké je potenciální riziko pro zabezpečení dat a jak bude řešeno. Takže jestli ta úložiště, která máte, jestli jsou bezpečná, jestli nehrozí, že vám data někdo zcizí, zase pokud budete pracovat s osobními údaji, tak je tohleto jako daleko naléhavější otázka, je třeba to řešit. Další věc, kterou byste se měli taky zabývat, je, jak zajistíte, že se spoluřešitelé dostanou bezpečně k vašim datům. Pokud pracujete v rámci jedné katedry, většinou to až takový problém nebývá. Na univerzitě můžete využít například nástroje Microsoftu SharePoint a podobně, ale může nastat problém, pokud pracujete s kolegy z jiných českých univerzit nebo, nedej bože, ze zahraničí, tak tam může být problém, aby se vlastně dostali k těm úložištím interním. Takže zase je třeba zamyslet se nad tím, že vám všechno funguje. V případě, že byste potřebovali nějaký kapacity navíc, ať už teda na to ukládání, nebo třeba zajistit takhle přístup, je třeba to řešit dopředu. A pokud zjistíte, že máte někde problém, nebo že třeba budete muset dokoupit nějaké úložiště nebo něco, můžete si to uvést do grantové žádosti a zajistit na to ty finance a podporu. Další sekce dlouhodobé ochrany, ta se věnuje teda už pak těm datům, který už se tady použili, a my jim říkáme takzvaně mrtvá data. A v téhle fázi si tady určujete, která data jsou vhodná pro dlouhodobou ochranu a jak je nejlépe uchovávat. Zamyslete se nad tím, jestli jsou nějaký data, které musíte uchovávat nebo naopak nesmíte uchovávat ze smluvních a právních důvodů. Takže například pokud jste příjemce grantu z Horizonu, tak tam vám ukládají, že data musíte sdílet, pokud tomu něco nebrání, například tedy ochrana osobních údajů a podobně. Takže to jsou data, které byste měli uchovat minimálně proto, že i když je sdílet nebudete, tak kdyby je po vás někdo chtěl, tak byste je měli doložit. Zase naopak data, které musí být zničena, tak pokud pracujete s osobními údaji, tak například jste se zavázali k tomu, že osobní údaje účastníků nebudete uchovávat, tak byste je měli na konci výzkumného projektu zničit, smazat a zlikvidovat. Dále se zamyslete taky nad tím, jak dlouho plánujete data uchovávat, protože pokud je uložíte například někam do repozitáře, tak nebo do nějakého archivu, tak ten archiv si může účtovat nějaké poplatky podle objemu a délky uchování dat, takže se zamyslete nad tím, co všechno potřebujete ukládat, která data jsou ta podstatná, ta důležitá a co třeba naopak není třeba a na jak dlouho data plánujete uchovávat. Většinou se říká, že by se měly data uchovávat po dobu nějakých 10 let pro potřeby právě replikace nebo verifikace výzkumu. No a samozřejmě s tím tedy souvisí taky to vyčíslení časových a finančních nákladů na přípravu dat pro archivaci a jejich následnou archivaci, protože zase není data nelze archivovat jen tak, že teda vezmete tu tabulku, kterou jste vytvořili a někam ji uložíte. Je třeba, aby to bylo řádně popsané, aby to byl nějaký formát, který je vhodný pro dlouhodobé uchovávání dat a podobně. S tímhletím vám například můžou pomoct takzvaný data stewardi, kteří se vám o ty data budou starat. A zase je dobré, pokud teda zjistíte, že byste potřebovali takovéhohle data stewarda, abyste si na něj případně vyčlenili v projektu nějaký peníze. Další část je tedy sdílení dat.
Tady se rozmyslíte, která data budete sdílet a jakým způsobem. A také se zamyslete nad tím, jakým způsobem vám uživatelé vašich dat budou moci přiznat autorství prostřednictvím například citace nebo podobně. Způsob sdílení dat bude záviset na mnoha faktorech, například tedy typ dat, velikost, citlivost těch dat, jestli je smíte, nesmíte sdílet a podobně. Takže v první fázi tedy, s kým budete ta data sdílet a za jakých podmínek. V další části tedy taky, jak budou ty podmínky nějakým způsobem tlumočený těm uživatelům. Typicky je to prostřednictvím licence, takže na to dáte licenci, používají se třeba Creative Commons a ta licence vám řekne, moje data můžete využít, můžete si s nimi dělat, co chcete, ale musíte mi přiznat autorství. Nebo musíte mi přiznat autorství a nesmíte je využít ke komerčním účelům. Takže třeba tedy nějakým způsobem komunikovat ty podmínky, za jakých je sdílíte. Pokud chcete, aby vám uživatelé připsali autorství, tak je dobrý, pokud ty data někam sdílíte, tak k tomu i napsat formát citace, jak chcete, aby teda ty vaše data byly citované, takže například nějaký název toho datasetu, vaše jméno samozřejmě, případně kde jsou ty data uložené. Ideálně je dobré připojit k datům takzvaný persistentní identifikátor. Určitě jste se s nimi setkali například z DOI u článků nebo handle nebo podobný, který zajistí, že i když se nějak změní struktura webových stránek a podobně, tak ten odkaz bude pořád na ty vaše data odkazovat a ostatní se k němu pořád dostanou. Dále tedy rozhodnout se, jakým způsobem budete ta data sdílet, jestli je dáte na své osobní webové stránky nebo někam do repozitáře, nebo existují platformy na sdílení, například Open Science Framework, OSF, prostřednictvím, kterým se data dají sdílet. Relativně nový jsou taky datový časopisy, kde tedy kromě toho, že data uložíte v repozitáři, tak k ním taky vydáte článek, který popisuje, co je to za data, jak vznikly a tak dále. Tak je třeba zamyslet se nad tím, kdy budou data dostupná, jestli budete data sdílet okamžitě po skončení výzkumu, nebo jestli na ně dáte nějaký embargo, že třeba nejdřív ještě máte rozpracovaný nějaký jiný výzkum na těch stejných datech, který byste rádi nejprve publikovali, než data zveřejníte, tak můžete říct třeba, že data zveřejníte s embargem 6 měsíců a po 6 měsících data zveřejníte. No a taky tedy zajistit, jak se o datech dozví vaše potenciální uživatelé. Takže pokud se k datům pojí nějaká publikace, tak v té publikaci je dobré uvést odkaz na ten dataset, který jste někam uložili a zveřejnili. Ideálně zase tedy prostřednictvím toho persistentního identifikátoru, aby ho ostatní mohli snáze a spolehlivě najít. Poslední část, teda data management plánu, se věnuje zodpovědnosti a zdrojům, kdy tedy určíte role a odpovědnost pro všechny aktivity s daty v rámci toho výzkumu a se zvážíte případy náklady, které se pojí s vytvářením a uchováváním dat. Například se tedy rozhodnete, kdo bude odpovědný za vedení toho data management plánu a za to, že se ten data management plán bude aktualizovat, protože, jak jsme říkali na začátku, je to živý dokument, který je třeba aktualizovat. Bude někdo kontrolovat, že se plán dodržuje, takže například, že se dohodnete, že soubory pojmenováváte takovým a takovým způsobem, bude někdo, kdo to bude kontrolovat. V data management plánech se nestyďte a uveďte jména. Řekněte například Pepa bude řešit aktualizace data management plánu a Franta bude mít na starost zálohování a tak dále, abyste věděli zase, řeknete si, pane bože, já nevím, kde je poslední verze dokumentu, podíváte se do data management plánu a zjistíte, aha, já musím jít tady za Pepou, který mi to řekne, který to ví. Zjistěte taky, jestli máte veškerou expertízu, potřebujete ať už třeba nějaký hardware, software, že třeba budete nahrávat rozhovory, zajistěte, že máte vybavení k tomu, abyste to dělali, že máte nějaký prostory, že máte nějaký
kamery nebo diktafony nebo nějakou techniku, kterou na to potřebujete, následně software na zpracování těch dat. Případně pokud třeba budete řešit nějaký statistický modelování nebo analýzu těch dat, pokud nemáte mezi sebou nějakého experta na statistiku, zajistěte, že třeba víte, na koho se můžete obrátit, nebo ať už třeba tomu člověku za to něco zaplatíte, nějakého třeba toho data stewarda, nebo se domluvíte s nějakým kolegou, který vám se statistikou pomůže, napište si to tam, ať víte zase, kdo, na čem jste se dohodli, co kde, kdo má na starosti a podobně. A samozřejmě s tím teda související finanční zdroje pro sběr, zpracování a uchovávání dat. Pokud se nad tím zamyslíte na začátku, budete to vědět dopředu, víte, že si to můžete napsat například do grantové žádosti. No, pokud budete potřebovat třeba peníze na nějaký stipendisty, který vám budou přepisovat rozhovory nebo něco podobného, napište si to do grantové žádosti, zamyslete se nad tím, ať víte, co je potřeba. Teď k data management plánům. Data management plán může mít různé podoby a formy. Můžete ji vytvářet jako dokument v textovém editoru někde ve Wordu, můžete si to napsat na papír nebo třeba na pivní tácek, ale existují také nástroje, které vám s tvorbou těch data management plánů můžou pomoct. Například pomocí šablony s návodnými otázkami a nápovědou k jednotlivým sekcím plánu. Jedním z takových nástrojů je například DMP Online, což je volně dostupný nástroj pro vytváření data management plánů. Obsahuje jednak nějakou obecnou šablonu, ale také šablony některých poskytovatelů financí. Například Horizon 2020 tam najdete. Umožňuje sdílení data management plánu s kolegy a spolupracovat na něm, takže pokud se dohodnete, že různí lidé budou mít na starosti různé části data management plánu, můžete tady v tomhletom nástroji ten data management plán nasdílet se svými kolegy a všichni do něj pak budou moct na tom plánu nějakým způsobem pracovat. Když ten data management plán tady v tomhletom vyplníte, tak DMP Online umožňuje export data management plánu v různých formátech, jednak teda v PDF-ku, pokud ho třeba potřebujete někam přiložit k nějakým dokumentacím nebo k něčemu, nebo i třeba ve Wordu, abyste pak měli nějaký editovatelný soubor, který můžete pak ještě doformátovat, doupravit podle potřeby. A umožňuje také sdílet ten data management plán veřejně, pokud byste chtěli. A pak na něj můžete například odkázat třeba v publikaci nebo v tom souvisejícím publikovaném datasetu. Tady v prezentaci vidíte úvodní stránku DMP Online. V té horní liště vidíte záložku Public Data Management Plans, kde právě uvidíte data management plány, který sdíleli nějaký vaši kolegové. Můžete si je prohlídnout, můžete se podívat, co tam kdo do těch data management plánů píše, jak to zhruba vypadá. Jenom je důležité mít na paměti, že tohle to není nějakým způsobem spravovaná databáze, takže kdokoliv tam může zveřejnit cokoliv, takže můžete tam narazit na dobrý plány i na ne až tak dobrý plány. A v záložce Fund Requirements se můžete zase podívat, jaký jsou dostupné šablony různých poskytovatelů financí a jak vypadají, takže například třeba ten zmiňovaný Horizon 2020. Takhle potom vypadá DMP Online uvnitř, kdy v horní záložce máte záložky Project Details, kde to jsou ty administrativní údaje, kam teda vyplníte nějaký údaje o tom řešiteli, o tom projektu. Plan Overview vám poskytne nějaký jenom přehled o tom, jak ta šablona vypadá, co v ní je a není. Tady v téhleté záložce, kterou máme otevřenou, je Write Plan. Tohle je teda ta část, kde píšete ten samotný plán. Máte tam takhle rozbalovací záložky k těm jednotlivým sekcím, o kterých jsme si tady povídali předtím. A máte tam vlastně jednotlivá okénka, kde máte ty otázky, teda například, jak budete řešit etické otázky. A v pravé části obrazovky máte guidance, tedy nějakou nápovědu k tomu, co by se v té sekci mělo objevit, o čem byste se tam měli zmínit. Vedle té guidance, té nápovědy, máte také možnost komentovat, takže pokud vás pracuje na tom data management plánu víc, tak nějaký kolega tam může přidat komentář, například
nezapomeňte uvést tohle a tohle, nebo žádám někoho, aby udělal tohle a tamto. Můžete se prostřednictvím toho domlouvat i bez toho, abyste updateovali teda ten plán samotný. Pak máte záložku share, kde tedy můžete data management plán sdílet, a to ať už tedy veřejně, tak i s kolegy z vašeho projektu, který se budou na tom data management plánu podílet. Vašim kolegům můžete dát různé úlohy, ať může to být jedna, která úloha administrátorská, kde ten dotyčný bude moct editovat ten jednotlivý plán. Může to být úloha jenom například, že ten člověk bude mít pouze povoleno psát komentáře, ale nebude moct zasahovat do toho plánu jako takovýho. A nebo tam můžete mít oprávnění například jenom read only. Takže pokud zase chcete, aby třeba vaši studenti, doktorandi nebo stipendisti, aby do toho plánu mohli nahlídnout a zjistit, co má jak vypadat. Například pokud tam řešíte nějaké to pojmenování těch souborů, tak aby věděli, jak to má vypadat, jak to mají dělat, ale zároveň nechcete, aby vám do toho zasahovali a něco tam měnili v tom plánu, tak jim můžete dát oprávnění, tedy jenom pro čtení. A ve finále tedy v záložce download můžete plán stáhnout, například teda v tom PDFku nebo v nějakých jiných dostupných formátech. A v závěru přednášky tedy se podíváme na to, co pro vás kdy univerzita udělala a jaké jsou možnosti podpory na Univerzitě Karlově při tvorbě data management plánů a správě výzkumných dat obecně. Na jaře vznikla na Univerzitě Karlově na rektorátní úrovni pracovní skupina pro data management plány. Už nyní můžete kontaktovat na e-mailu dmp@cuni.cz. V této skupině jsou angažované součásti napříč rektorátem. Organizace skupiny má na starosti kolegyně Tereza Svobodová z kanceláře rektora a je do toho zapojená například tedy Ústřední knihovna, naše Centrum pro otevřenou vědu. Dále je tam odbor pro vědu a výzkum, UVT, je tam s námi pověřenec pro ochranu osobních údajů Univerzity Karlovy, jsou tam zapojení právníci z CPPT a také Evropské centrum. Typicky tedy otázky, s jakými se na nás můžete obrátit, jsou jednak obecné otázky k těm data management plánům, jak by to mělo vypadat, co by tam mělo být, otázky k fair datům a otevřeným datům, to máme tedy na starosti s kolegou Janíčkem na Ústřední knihovně, dále otázky k ukládání a zabezpečení dat, který řeší UVT, ochranu osobních údajů, právní aspekty, etické otázky, tady se snažíme spolupracovat s komisemi pro etiku ve výzkumu. Zatím ještě ne 100% úspěšně, ale doufáme, že prolomíme ledy a spolupráce bude fungovat lépe. Ale i tak vy se na vašich fakultách většinou můžete obrátit na vaši komisi pro etiku ve výzkumu, pokud potřebujete například posoudit, jestli nebo pokud máte nějaký lidský účastníky, tak jestli to, co děláte, je v souladu s nějakými etickými pokyny a podobně. A Evropské centrum se tedy zabývá povinnými data management plány v grantových schématech. Pokud nám napíšete e-mail na dmp.cuni.cz, tak přijde všem členům skupiny. A teorie je taková, že podle charakteru dotazu se ho ujme jeden z členů a problém vyřeší nebo se o to alespoň pokusí. Zatím skupina je relativně nová, takže ještě jsme se nedostali úplně do situace, že bychom toto museli řešit, takže s námi případně mějte trpělivost, ale určitě se na nás obraťte a budeme rádi, budeme se snažit vám nějakým způsobem asistovat a pomáhat. Kromě tahleté DMP skupiny, tak už kolega Jinček taky představoval částečně naše Centrum pro podporu Open Science, kde řešíme tedy nejenom výzkumní data, ale taky open access. Máme informační webové stránky openscience.cuni.cz. Máme je také v angličtině pro případ, že kolegové nemluví česky, máte nějaký zahraniční kolegy. Spustili jsme online kurz právě výzkumných dat, kterým se můžete proklikat a dozvědět se něco víc o záludných
na strahách zprávy výzkumných dat. Pořádáme školení, tak jako je toto, konkrétní školení, na které bychom vás rádi chtěli pozvat, tak bude, doufejme, už v prezenční formě na začátku února. Bude to dvoudenní školení, který se bude věnovat oblastem otevřeného přístupu k vědeckým informacím. První den se bude věnovat primárně datům, otevřeným vědeckým datům, správě výzkumných dat. Chystáme vám i praktické ukázky nějakých nástrojů, které vám můžou pomoct právě se správou dat. Druhý den se bude věnovat open access, predátorům v publikování a také tam chystáme právnické přednášky na téma licencí a otevřeného přístupu k vědeckým informacím. Tak a to je ode mě všechno.